No tak vítejte u nového videa a tady můžete vidět zase na Skype virus. A je to fakt důležité. No, mě to tu včera poslal kámoš, tady mi dal odkaz. Takže čau lidi, tady je Ravísek dneska a to nebude absolutně o hrách, dneska se bude o tom, že na Skypeu probíhá úplně šílený Skype virus. No a jak můžete zjistit, jak to počkejte. Tady můžete zjistit nástroje nastavení. Tady můžete zjistit, jak a nemáte v počítači vy. No. No, tady. A když tady uvidíte ten video, tady to je jenom tak. A když to a vím, jak vy to tu můžete i vidět, a to jenom přístup jiných programů ke Skype. No tak já vás jsem chtěl upozornit, dejte prosím like, odběr, konec. Čau.